Ahoj, v tomhle videu se podíváme na Antukovou botu Head Revolt Pro 3. Firmu Head určitě všichni moc dobře známe. Vyrábí především tenisové rakety, tím jsou určitě nejznámější v tom tenisovém světě, ale samozřejmě vyrábí i oblečení a další doplňky a vyrábí i tenisky. Nicméně ty jejich tenisky nejsou úplně, bych řekl, tak in. Moc hráčů s nima nehraje, nebo alespoň já si toho docela všímám. Když koukám na tenis v televizi, že ty top hráči mají jiný sponzory, i když hrajou třeba s raketama Head, tak ale nehrajou s teniskama Head, mají jiný značky, mají Nike, mají Adidasky, hodně teď frčí Lotta, takže opravdu tenisky Head nejsou úplně v kurzu a popravdě řečeno já se ani tomu moc nedivím. Teď se teda podíváme na tenhle ten vrcholný model s názvem Revolt Pro 3.0. Je to model pro rok 2019 a v této části mojí recenze se podíváme na design. Takže po designové stránce si myslím, že jsou boty parádní. Opravdu to je takový hlavní, bych řekl, tahák těch tenisek je jejich design. Když se takhle na ně podíváte, tak zaujmou i tato barevná kombinace, červená, přechází do té tmavě modrý. Na patě máte nápis na jedné straně, na jedné botě Head, na druhý Revolt. Perfektní, prostě parádní. V tomto ohledu si myslím, že se design Headu povedl. Souvisí s tím i to, jak vlastně vypadá to, ta ochrana špičky, která je tvořena zase tím plastovým krunýřem. Vidíme, že jsou tady otvory, které evokují tvar pláství včelích, takže to vypadá opravdu moc pěkně, když to takhle dám do detailu, takže to si myslím, že se skutečně Headu povedlo. Není to, ta bota není nějak jako přeplácaná, ale přesto prostě vypadá dobře tady. Na té zadní straně jsou ty plástve protažený, ještě jako ochrana, jako spevňující část toho kotníku až dozadu. Takže to si myslím, že je pěkný, podrážka červená je taky pěkná. Jsou ještě k dispozici jiný barevné varianty, příklad modrá nebo taková, potom hodně taková kanárková, jako hodně barevná, žluto-modrá a myslím si, že se prostě design povedl, takže za design si myslím, můžeme klidně udělit pomyslnou jedničku. Nyní se podíváme na dílenské zpracování. Dílenské zpracování té boty na první pohled vypadá dobře, ale když se tou botou trošku pohrabete, tak zjistíte, že není všechno zlato, co se třpití. Nejhorší věc vlastně, co mi tady na té botě vyloženě vadí, na této prémiové botě, tak je zpracování jazyka. Ten jazyk je buclatej, silnej, tlustej, takový macatej. A když si ho takhle vyhrnete, vytáhnete, podíváte se tady z boku, tak uvidíte, jak je ošklivě oříznutej. Tady to je vidět. Tady. Nevím, jestli mi to ta kamera zavostří. Ale tady to seříznutí toho jazyka je naprosto příšerný, naprosto odfláknutý. No a ještě takhle to bude vidět líp. Tady ten kraj. A ještě je to tady z obou stran. Není to nic jakoby neobvyklýho, protože tady vlastně v této části už to vidět není. Ale ty firmy si na tom dávají docela záležet, líp to tam sešívají. A ne, že tam nechají takhle vidět tu pěnu vlezlou. Takže to se mi opravdu nelíbí. V tomhletom tedy dílenské zpracování
alespoň tyhle ty části je teda velice nic moc použité technologie. Takže technologie tady u této nejvyšší řady Revolt Pro jsou Lockdown Strap, což jsou tady tyhle ty dvě extra takovýhle kotvy na tkaničky, kudy vlastně ty tkaničky protáhnete a měli by tu nohu líp stáhnout. No, jestli to líp nohu stahuje, úplně si nejsem jist, nicméně kvituji to, že je tady 7 otvorů na tkaničky a já využívám většinou všechny ty otvory i ten 7, abych pořádně stáhnul tu nohu, takže to se mi líbí. Tady ta část nese název Stability Trigger. Je to jakýsi zešíření této části podrážky, která je tady víc do taky jako obloučku, takže byste se měli cítit na tom kurtu při klouzání do stran stabilnějc. Což by mohlo fungovat, kdyby ten svršek nebyl tady takový měkký. Takže tady by to chtělo trošku víc vystužit. Právě při těch skůzek do stran jsem měl pocit, jako když se mi chce ta noha takhle vyvalit z té boty do boku, jak je to tady měkký. Takže tady by to přece jenom mohlo být trošičku vystuženější, trošičku pevnější. Vnitřní část Drift Defense, vnitřní část na palci, opět je ten plastový krunýř, který tady tyhle ty části vlastně nemá, ty díry na tu ventilaci, nemá ty otvory až na tu síťovinu, je to tady vlastně vyplněný, což je samozřejmě dobře, správně, takže by vám to mělo ochránit při tom šoupání tou vnitřní částí nártu, která je nejvíc asi namáhanou částí té boty po podrážce, tak to by mělo nějakou dobu vydržet. Pak tady na té patě je Energy Frame, to jsou zase, jak jsem říkal, tady to protažení, kde to zpevňuje tu patu, ale mě právě trošku vadí, že to není pevný tady v této části, tady vevnitř, tady na boku, přece jenom tady by to prostě mohlo držet tu nohu líp. S tím souvisí další věc, která mě tady trošičku u té boty vadí. A je to docela společný pro všechny, ty tenisky head. Hloubka té boty není nic moc. U jiných bot je to třeba o půl centimetru i o centimetr větší ta hloubka, takže vám tam ta noha víc zapadne, líp vám to ukotví tu patu. Tady mám u té boty pocit, jako když tam nejsem prostě v té botě zapuštěný, že tam jako nejsem ukotvený dobře. To mi trošku vadilo. Jinak podrážka je vyrobená z gumy Head Abrasion Plus, což je ta lepší verze té gumy, tak samozřejmě je to prémiová bota, je to ta nejvyšší řada, jak říkám, nejvyšší řada Revolt Pro 3. Pak zde ještě jsou modely Revolt Pro 2,5, Revolt Pro 2, tuším, nějaký Revolt Pro Team a takovýhle trošku horší modely, takže ta podrážka je vyrobená z té nejkvalitnější gumy. Teď se ale podíváme na samotnou mezipodešev a podrážku. Mezipodešev, což je vždycky ta část mezi tím svrškem a podrážkou, tak je na můj vkus příliš tvrdá. A opět se mi zdá, že to je zase typický pro všechny modely head. Když takhle na to máčknu, je to hodně tvrdý, jako skoro by to nepromáčknete, jo? Je to hodně tvrdý. I na té špičce. Takže má to jednu i pozitivní stránku, že vlastně vy máte výborný kontakt s tím povrchem, takový bezprostřední, to je docela dobrý, ale není to moc dobře otlumený. Další věc je tady ta část, to je vlastně plast, který drží tu botu proti kroucení. Zase trošku bych to možná bych to trošku změkčil, nicméně tahle ta teniska, tenhle ten model, ten Revolt Pro, je právě spíš určený i trošku pro takový jako silovější hráče a proto i ta bota v té velikosti UK 10,5 váží nějakých 413 gramů. Takže velikost UK 10,5 neboli 45, nějakých 413 gramů, což není moc, je to solidní hmotnost. Není to nejvyšší hmotnost, není to nejnižší hmotnost, je to tak nějak něco mezi akorát. Když se podíváme na podrážku, vzor rybí kost,
jasněčka, všichni vidíme, o co jde, ta podrážka je vlastně rovná, nejsou tady žádný nesmysly, další technologie, to mám osobně rád, takže ten sklus je prostě souměrný, nějak ta bota se nezanáší tady nějakýma otvorama a tak dále, takže v tomhle tom je to v pořádku. Co mě ale zase trošičku vadí je, že i když ta bota je úplně nová, tak ty hrany už jsou taky jako ošoupaný. Už to není to tak ostrý, jako bych to čekal třeba u jiných, nebo jako je to u jiných tenisek, jako je to třeba u těch Adidasek, Soul Match, Bounce nebo Soul Court Boost, kde vyloženě mají ten vzorek neskutečně ostrý a ten vzorek taky je výrazně hlubší. Už to tady ten vzorek je takovej nemastný, neslaný, skoro bych řekl, jako kdyby s tou botou třeba už někdo měsíc hrál. Ale hold, je to takhle prostě vyrobený, takže s tou botou si budete od začátku připadat, jako když už je nějakým způsobem ta podrážka zajetá, což já teda nemám rád. Já si rád tu botu ošoupu pěkně sám a mám rád, když ta bota je nová, pěkně to prostě drží na té antuce. Na závěr si ještě dovolím srovnat tenhle ten model 2019 s modelem z nižší kategorie nebo ze stejné řady, ale je to model Revolt Pro 2.0 z roku 2017, který tady mám. Nejnovější model, nejvyšší vlastně model Revolt Pro 3 a tady to je model Revolt Pro 2.0 z roku 2017. Podrážku mají stejnou úplně. Ten design je trošičku samozřejmě jiný, ale co je trošku, bych řekl, alarmující, že tady vlastně u této boty, která je 2 roky stará a je to ještě nižší ten model oproti tomu předchozímu, tak to dílenské zpracování je tady prostě lepší. Takže když se podívám tady na ten jazyk, vytáhnu ho, tak je mnohem líp tady zašitej, to vidíte, že tady jsou ty stehy tady krásně, když to tam je to jako vyloženě odfláknutý. Takže opět si říkám, kam ta vlastně doba spěje, jak ty věci, ty prémiové věci, jak se pomalu, ale jistě spíš přibližujou nějakému běžnému standardu, nebo prostě ta kvalita obecně, bych řekl, že klesá a je to vidět skoro u všeho, bych řekl. A tady na této botě je to vidět neuvěřitelně. Takže jako tady to zpracování boty, která bude, nebo v té době podle mě mohla být klidně o 1000 levnější než ten vrcholný model, je prostě lepší. A je v podstatě lepší ještě než tady u toho nejnovějšího modelu. Takže to mě trošičku zarazilo. Ještě jedna věc, co vždycky dělám, vyndávám vložku. Dívám se, jak kvalitně zpracovaná vložka. Vložku musím říct, že má head dobrou, není to žádný papírák, je docela silná, dobře teda tlumí, měla by i něco vydržet, jen tak ji neprošoupete, protože to je další věc, která vlastně u těch bod hrozí. A jedna věc mě teda zarazila, že jsou tady takovýhle otvory ventilační a přitom v tomhletom místě, kde head k některým tím svým modelům, tam vlastně dělá to větrání a tady žádný není, tak ale tady ty díry přesto jsou v podstatě k ničemu, nefungují, jsou k ničemu. A napadlo mě, že to může mít jeden efekt, že to třeba víc vlastně tlumí ty nárazy, protože samozřejmě tady, kde to je perforovaný, tak tam to zmáčnutí je teda výraznější. Ale spíš si myslím, že to je tím, že výroba těch bot prostě probíhá na nějaký unifikovaný lince, takže některé ty základní součásti té boty se jedou jedna za druhou, pak se to jenom přiděluje k těm jednotlivým modelům, takže asi prostě tato část té boty jde samozřejmě i k těm modelům, kde to větrání tady ze spodu mají, jako třeba u toho vrcholního modelu Head Sprint SF. Jak se mi s tou botou hrálo? No, řekl bych, že ta bota je solidní, když ji koupíte za cenu kolem 2000. Dá se teď už sehnat i po 2000, třeba na sportobchodu,
Ale za tu plnou cenu, když byla ta bota za nějaký 3000, tak bych ji nebral. Prostě na kterou jsou lepší tenisky, funkční, stabilnější. Ale je, samozřejmě ta bota vypadá dobře, pokud se vám líbí. Vyzkoušejte, projděte se v ní. Nebojte se, se třeba i v tom krámě, kde si budete zkoušet se v tom proběhnout, udělat nějaký prudší pohyby. A pokud se vám líbí, tak si ji prostě kupte. Je to taky o tom, že nějak na tom kurtu chcete vypadat. Takže po té designové stránce je výborný, po té funkční bych řekl, že to je takovej lepší průměr, až teda na ten příšerný jazyk, to je fakt hrůza tohleto. Ale jinak si myslím, že jako top model to úplně to prostě neobstojí, ale zase většině hráčů, který vloženě nejezdí nějak zásadně, nějak nejezdí po turnajích pravidelně nebo to, tak to bude vyhovovat a určitě bude vyhovovat i trenérům, který nepotřebují mít nějakou super brutální podrážku a chtějí zkrátka takovou středně dobrou botu, která je solidně komfortní už od začátku, nemáte tam žádný break-in, skutečně tady i ten plas se dobře ohybá, nepraská to nějak, takže je to příjemný vlastně na nošení hned od začátku. Takže tohle byla moje recenze tenisek Head Revolt Pro 3.0. Pokud se vám recenze líbila, dejte palec nahoru, pokud se nelíbila, dejte palec dolů a samozřejmě budu rád i o komentáře, který pod video dáte. Díky za pozornost a zase někdy. Ahoj!